Mezi 12.50 až 12.55 uděláte takovou svoji propagační jízdu, tam je kukašní. Však co je doma, to stačí tam, tož neshledajte, to už stačí. Vy nejste taci, jste jinačí. Já si myslím, že se jdeme až tam dolů a půjdeme. Řeknu chlape, do rána letí svina z kafe. A v tom sa spletu, řeknu chlape, do rána ti svina z kafe. Alež tam bude, někdo si něco bude brát, nebo tak ještě z muzea, takže po desátý, jo? Co na jak dlouho? Hele, jak ti můžu být takhle? Přijedete tam Marie Klap, to je manžel. Výborně! Víte, jako, tady máte před nás. No. To je to systém, ja? Ten můj sedmý hvítek zvlášť. Že to lásku, jak ji znám, rozdíl bych už neměl tady stát. Jak ji znám, rozmálí trhu chvíka, a že nemám a nesmím nemít rád.
zdraví. My máme to sladěžké, kurník to je. Zdravíčko. Zkus to sladěžké. Já už jsem měla, děkuju. My když jsme toto víno dostali a napili jsme se, tak jsme se po sobě podívali, protože tak skvostné víno já jsem dlouho nepil. Takže já mám na sladké, víno sladké. No, pojď. Tady máme pro Martinku. Snídaně. No, hlavně ať nespadneš. Snídaně. Zazvoj na něj, prosím. Já tam jdu za nima. Servis do postele. Kurňa. Martince. Ty jednou za čas něco neseš, až si s tomu děláš ten. Kurva ty. No vidíš, děláš blbosti. Projer, Luke. No, bude to v klidu, bude se hodně s těma kolama. Volto, to musí, až se na to nezapomenout. Co to, co držíš? Taňo, tak počkáte tady, jo? Počkáme, počkáme. Protože oni mě bude brát tým autem, mě promají. Hiri. Co můžeš udělat? Hned neodkládej na večer. Co přistává, to je dobře. To je právě dobře. Že když něco nového, dobré rukavičky. Dal jsem blbé rukavice. Tangáče. Jo. Jak volá? Co a jak, a potom je jedna jistotu. Bez ní ještě nejde. Ale co si, že on jako zabral? No, hodně mě, že? Stalinec starý, že? No, je to spousta prostě, když je něco zajímavého, že tak to koupí někdo prostě a hned prostě jako přidá a hned to má ta třetí den. To je prostě, jak si je to něco fajn.
seš kůde. Že by dal 600, kam se to dostanu, to nemůžu. Jak náročné je udržovat a vést takovéhle stroje? No, když už je ve stavu, v jakým je, tak je to jednoduché udržovat. To nemá žádnou elektroniku, nic, takže to je jednoduché. No? A v rámci možností, dobrý den. Dobrý. Přijeli jste na jeden den nebo? Jo, jenom na jeden den, dneska vlastně doprovodíky veterán, když mám tak hodně veteránské věci, co k ním pasují. A zítra máme kloboukové vítání jara v Brně. Jo, vy? Dneska? Tak, Denisovy sady, přesně tak. To bude ve stylu Western. Vy jste tam byli? No, bylo to takové růzky, to jich tam nekopovalo. Alešu, Richardi, nefotím. Když jsme si tam topili, tam máme čipo. Kde? Kde je tak? No a ty se to nás bude zahájet. Kde vidíš? Určitě nás najdeš. Scenérie. No, běž, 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 běž. Znovu natočí do zprava. Máme, ano, máme. A, ok, jsme, jedeme. Na špiří. Ty až budeš fotit, nemotejte se nám tady, šéfe, máme vás záběru. A za to bude dobrý. Ještě stůjte. Letadla do letí, ale slíbili, že startují, takže... Máte nějakou pětiminutovou? Máme
jedem každý zvlášť. Ještě jedna čtyřka. Pozor, pozor, tam to je. Výkon bude ještě úžasným autobusem, který je za vámi, přijeli po vlastní ose až do Zlína. Celou cestu si užívali a dojeli v pořádku, tak doufám, že i tak v pořádku dojeli. Ještě jednou spolek historických bicyklů SK Baťa Zlín, vedené panem Minaříkem. Pane Minaříku, zvednete ruku, prosím vás, a všichni ví, kdo to je. Ano, to je vedoucí pan Minařík. Teď nám chlapci a děvčata z spolku ze Zlína předvedou svoji spanilou jízdu a my jim tomu zahrajeme poslední kousek. Thank you.
Volí do prostředka, ne? Jeden, ne? Já musím dojet kolečko. Pak se jede do dvojí. No, standa musí skončit. Co je? Standa musí být poslední. No, vždycky, no. Na doraz vítru a bude tady moci se přejede na Ne. Co to klouzá? Já prý nesmím chodit pády. Ne. Naopak. Okay. Tak, pojď on. Tady. Panělá jízda. Spreč, spreč. Jsme výjíždě tady. Thank you.
dobrého nikdy není dosti. To právě si náš potřeba adrese. To si náš potřeba adrese. Jak se baví dvě kamarádky a což co, byla jsi s ním pro peníze nebo dva? Zdraví je pana prezidenta! Našedněte, my vám k tomu zahrajeme na studiu. Around my windowsill, look at
Po co zítra za program, že bychom třeba byli Kam se chystáte? Teď už je to zase jedno, ale vyšlo to nádherně, vzhledem k tomu, co bylo odložené. Na čas. Martina, jestli chcete slivovici. Nechci. Já to taky nerozdávám. Dáma to kreslí. Večera dostáčíš, nepovídí ti. A proč se šelem kletíš? Proč tu tak násadí, že ty tak mě lehce nabádat konverzaci? Dávno už víš, proč mě máš dolat, pustím na břeží. Gonna put the world away for a minute. Pretend I don't live in it. Sunshine gonna wash my blue. Thank you.